teď si budeme ležet, máme ležet na zemi, takže náty do klíkoňka, do země, krásně, nemáme útníky od sebe, máme u sebe krásně nátíčky, ležíme na zemi, tady nejsme prohlí, pozor, ale nejsme ani, že bychom měli propalané nahoru, prostě normálně takhle, příško zatažený, ramínka dolů a do dálky, krásně, měl být na zemi, tak, hlavička, tak, dlaně jsou na zemi, a máme, napětí jsme a máme. Nahoru do sedu, tady se krásně cítíme na těch sedacích kostech, jo, nejsme takhle, ani takhle, ani takhle, krásně vytažený hlavička, ramena dolů, prsty se opírají jenom o zem, náty furt doplý a zase dolů. A zase nahoru, a takhle to budeme opakovat několikrát, zase dolů, jo. Takže se připravíme, sedíme, a půjdu s vámi, jenom si pustím hudbu k tomu. Připravíme se, sedíme, dopínáky, kolínka, všechno jsme připravení, a budu takhle. Tak, už seďte připravení krásně, sedíme a, ne teda, nejdřív ležíme, pardon, ležíme na zemi, krásně připravení. Můžeme? Máme paralelní jazyčky nejdřív.